Jessica Malečková po prohře v prvním kole tady na turnaji ve Starých Splavech, když podlehla Slovence Šrámkové ve dvou setech, takže Jessica, jak hodnotí ten zápas? Tak já bych ho zhodnotila docela kladně. Jsem strašně ráda, že jsem měla tu příležitost a chtěla bych tím poděkovat i pořadatelům, že mi umožnili tady hrát a dali mi volnou kartu. Pro mě dobrá zkušenost, vlastně první zápas po půl roce, takže jsem ráda, že jsem to mohla hrát. Takže ve druhém setu to vypadalo dlouho dobu, že třeba ho ještě získáte, že byste zdramatizovala zápas. Tak jak hodnotíte výkon teda aspoň v tom druhém setu, kdy to vypadalo fakt kvalitně? Tak říkám, po půl roce první zápas, takže ten první set byl pro mě takovej, že jsem se rozkoukávala, že? A ten druhý už jsem se do toho dostala líp, bylo to lepší, už jsme se tam tahali. Měla jsem tam šance, které jsem nevyužila. A myslím si, že Rebeka výborně podávala dneska a že dobře se vyrovala. Se Slovenkou se už v minulosti hrála, nám tu cestu vždycky prohrála. Přemýšlela jste nějak nad tím? Ne, vůbec nepřemýšlela. Jsem přemýšlela jenom nad tím, aby mi vydrží koleno a to byl pro mě hlavní cíl. Díky za rozhovor. Děkuju.